Na povrchu Meo arény se už hokejisté na klasických bruslích prohánět nemohou. Led však nahradila plocha pro inline hokej a tak ti, kteří vyměnili nože za kolečka, mohou hrát i nadále. O uplynulém víkendu se v Přerově konaly první dvě kola první olomoucké inline hokejové ligy. Přerov vnímá letos hned dvojici zástupců IHC Nightbirds Přerov B a nově vytvořený tým C z hráčů, kteří loni ještě hráli v mládežnických kategoriích. V otevíracím utkání sezóny porazilo přerovské Bčko zálohu Olomouce 5-2, aby ve svém druhém zápase prohrálo s Karvinou 1-6. C tým nočních ptáků si s Karvinou dokázal poradit poměrem 6-3, padl ale z Břeclaví po divoké přestřelce 3-10. Oba přerovské týmy tak mají po úvodních duelech 3 body. Bčko stojí na páté příčce, Cčku potom patří 7. místo. V sobotu 7. května rozduní mantinely Meo Arény extraligový inline hokejisté. Od 12 hodin budou domácí Nightbirds čelit Hradci Králové.